Půl roku pracovali středoškoláci na Vysočině na výrobě originálních sportovních aut. Veřejnosti je ode dneška představují v Jihlavském obchodním centru. Projekt financoval kraj Vysočina a hlavní cíl podpořit a zatraktivnit budoucím uchazečům o studium technické a strojírenské obory. Za půl roku 7 automobilů Kaipan. Středoškoláci z Vysočiny dostali stavebnice a o zbytek se postarali vlastními silami. Zámečníci, strojní mechanik, naše sesterská škola vlastně v Kamenici, tam dělají automechanici, vlastně motor, převodovku, všechno takovýhle. Projekt je v Česku ojedinělý. Jedna stavebnice přišla na 200 tisíc korun. Školám je zaplatil zřizovatel kraj Vysočina. Motor si školy kupovali sami. Je to dravec, prostě chce to jet, takhle to řeknu. Částka na tu motorovou část byla řádově mezi 150 až 200 tisíci korunami. Záleží, jestli si kupovali nové auto nebo auto ojeté. Na 7 školách byly v konstruktérských týmech i dívky. Poslední slovo ale měli mistři odborných předmětů. Zde máme možnost nahlédnout na motor z 1.2 Fabie, přímé střikování TSI, 77 kW. Chodili odpoledne ve svým volným času, což nás taky překvapilo. Technické obory studuje v kraji téměř 5000 studentů. Najít jich ještě víc, to je cíl škol i 640 firm, které se na projektech studentů finančně podílely. Nedostatek kvalifikované pracovní síly a podpora technického vzdělávání. To byly takové dva hlavní nosné momenty. Flotila studentských aut vyrazí už za týden po vlastní ose na veletrh vzdělávání do Nitry. Následovat pak budou spanilé jízdy po kraji. Blanka Poulová, Česká televize, Vysočina.